Přivítejte je potleskem, no, protože někteří to potřebují víc, někteří míň. Nicméně vypadá to na rodičovskou sestavu, takže kde máte děti, kde máte rodiče, kde máte babičky, kde máte dědečky. A protože jsou určitě tady odsud někde nedaleko, tak by se tady měl mít velké publikum. Takže publikum, zmobilizujte své síly a teď, až zařvu, tak opravdu zatleskáme, aby jsme jim tu energii narvali a oni pak narvou do vás. 3, 2, 1,